dnešní hodině budeme probírat ceny, cenovou politiku. Měli bychom si říct, co je to cena a jakou cenovou politiku zastávají firmy a z čeho se cena skládá, všechno, co se ohledně cen, co se tady týká. Cena by měla vyjadřovat hodnotu zboží, hodnotu služeb. Cena je jakýmsi základním marketingovým faktorem každého marketingového mixu. Znáte to z toho marketingového mixu, to znamená výrobek, cena, propagace, distribuce. Takže budeme se zabývat skutečně tou cenou. Cena výrobku, jak už jsem jednou řekla, by měla vyjadřovat hodnotu toho zboží a jak zjistíme cenu, vždycky musíme brát v potaz to, co ten podnikatel do té svojí činnosti vkládá, plus co tou svojí činností chce získat. Samozřejmě to by nestačilo, když bychom z tohoto složili cenu, musíme ještě navíc připočítat povinnosti toho podnikatele vůči státu, to znamená, při prodeji musí odvádět daně a věznáte DPHčko a spotřební daň. Z čeho se tedy cena skládá? Skládá se z nákladů. Nákladovými položkami jsou suroviny, materiály, energie, pronájem a tak dále. A k těmto nákladům přidává podnikatel nebo nějaká účetní jednotka si přidává svůj zisk. Zisk bývá vyjádřen buď to procentuálně z nákladů, 10%, 20%, 15%, a nebo jako fixně, což znamená, že náklady plus nějaká fixní složka zisku, kterou si podnikatel stanoví. Když by podnikatel prodával za cenu plus náklady, asi by prodělal, protože vůči státu, jak už jsem říkala, má určité povinnosti v podobě daní. Týká se to daní nepřímých, a to je DPHčko a spotřební daň. DPH se vztahuje na zboží a služby a spotřební daň se vztahuje na vybrané výrobky, jako jsou cigarety, alkohol, pivo, víno a podobně. Každý ten podnikatel má svoji cenovou politiku a než stanoví cenu, tak si klade tři základní otázky. Jakou cenu stanovit u produktu, který je na trhu nový? My jsme si říkali, že při zavádění výrobků zpravidla ta cena bývá nižší než pak samotná prodejní, když prodej výrobku roste. Další otázkou je, jak upravit cenu vzhledem k měnícím se podmínkám na trhu. Takže ty podmínky na trhu se neustále mění. Trh je zdrojem spousty informací, ale také informací o cenách. A upravit tedy cenu k měnícím se podmínkám na trhu znamená jakousi flexibilitu toho podnikatele reagovat na ten trh. Znáte to třeba ze supermarketu. Další a třetí otázkou, kdy změnit cenu v závislosti na změnách cen konkurence. Žijeme v tržní ekonomice, kdy konkurence sehrává určitou a důležitou úlohu a tady skutečně podnikatelé stanovují cenu v závislosti na konkurenci. Mohou stanovit cenu vyšší, mohou stanovit cenu nižší, ale také stejnou cenu. To znáte z toho marketingového mixu. Existují tři základní druhy cen, a to ceny. Pevné ceny, limitní a ceny tržní. Budeme se tedy zabývat hlavně tržními cenami. Ceny pevné se používaly v plánované ekonomice, i přesto všechno se v tržní ekonomice objevují ceny pevné, například u cigaret. Dobře. Ceny limitní byly ceny, které zajišťovaly jakýsi přechod mezi plánovanou ekonomikou a tržní ekonomikou, to byla ta 90. léta. A v současné době můžeme hovořit o cenách tržních, a to jsou ceny, kdy si trh určuje ceny sám. Samozřejmě, že asi trh si těžko určí sám ceny, ale podnikatelé v závislosti na podmínkách, které se na trhu odehrávají.
každá účetní jednotka si stanoví a má svoji cenovou politiku, která se může odrážet ve vysokých cenách nebo v nízkých cenách. Takže cenová politika je nejvýznamnější součástí politiky v oblasti úhrad, do které kromě ní spadá rabatová politika, politika dodacích a platebních podmínek a financování prodeje. Před stanovením ceny tedy musíme zvážit, jakou cenu potřebuje podnik pro pokrytí svých nákladů. Asi těžko byste vyráběli něco a prodávali něco, když vaše náklady budou činit hodnotu třeba 100 korun, nebudete ten výrobek prodávat za 90 korun. To znamená, cena má pokrýt náklady. Jaká cena je reálná pro realizaci obchodních transakcí? Samozřejmě ten podnikatel tu činnost dělá proto, aby vydělal, a tím, že vydělává podnikatel, vydělává také stát, protože podnikatel odvádí daně. Jaká cena je potřebná pro dosažení konkurenčních cílů? Podnikatelé se snaží a cena je jedním z faktorů a prostředků, jak také ovlivnit konkurenci, ovlivnit její chování a mnohdy také konkurenci zničit. Mezi faktory, které ovlivňují výši cen, patří tedy náklady, o těch jsme hovořili, patří tam konkurence, patří tam strategie firmy, ale také důležitá je poptávka. Zákon poptávky říká, čím vyšší je poptávka, tím nižší je cena. Zákon nabídky, čím vyšší je nabídka, tím vyšší je cena. Základními metodami stanovení cen je metoda nákladově orientovaná. Je to cena, kde podnikatel vychází tedy z nákladů, zisku a potom dalších povinností, to jsou daně. Další metodou je metoda podle konkurence. To je metoda, kdy podnikatelé dělají průzkum, zjišťují, jaké ceny má konkurence a podle toho se tedy stanoví ta cena vyšší, nižší nebo stejná cena. Samozřejmě, že cena se také stanoví s ohledem na návratnost investic. Když ten podnikatel hodně investuje, tak samozřejmě potřebuje a může zastávat cenovou politiku nižších cen, potřebuje, aby se mu ta investice vrátila. A aby se mu vrátila, znamená stanovit ceny tedy s ohledem na návratnost investic. A v neposlední řadě další metodou je metoda, kdy podnikatelé se drží metody vycházející z potřeb zákazníků. Zákazník buď to je ochoten za danou cenu koupit, nebo není ochoten za danou cenu výrobek nebo službu koupit. Proto říkáme, že ta cena je skutečně dána nebo ovlivněna chováním toho zákazníka na trhu. Dělali jsme základní techniky a bavili jsme se tady a říkali jsme si o Tomáši Baťovi, který zaváděl ceny 9,90 Kč. Tou první je technika, kdy ceny končí číslicí 9. Říkali jsme si, že to je z psychologického hlediska, že skutečně ta cena působí psychologicky na člověka a je to vlastně jakýsi trend ty ceny snižovat. Že koupím něco za 9,90 a neřeknu, že to stálo 10 korun, byť jsem 10 korun zaplatila, ale je to ve skutečnosti psychologická záležitost. Další technikou stanovení ceny jsou takzvané cenové řady. Ty cenové řady jsme říkali, že je znáte z katalogů, znáte je z obchodních řetězců, kdy se mohou jednotlivé výrobky pohybovat v takových jakýchsi cenových řadách a ty cenové řady jsou skutečně dány například velikost 34,36, cena 399. 38, 40, 42, cena 499 a můžu pokračovat dál, to jsou ty cenové řady. A další technikou stanovení ceny je doba splatnosti. Dobou splatnosti se rozumí vztah mezi dodavatelem a odběratelem, kdy si dohodnou podmínky a čím delší je doba splatnosti, čím déle budete mít na to, abyste výrobek, abyste zboží zaplatili, tím je to pro vás samozřejmě výhodnější, pokud neplatíte žádné úroky. K cenám ještě srážky, rabaty, jaké známe? Známe různé druhy slev. Sezónní slevy jsou slevy, kdy zboží v sezónu je nejdražší a mimo sezónu je nejlevnější. Dalším je skonto, to platí při platbě
v hotovosti, že zaplatíme nižší částku. Další slevou mohou být takzvané množstevní slevy, kdy koupíte jeden výrobek třeba za 10 korun a koupíte-li jich 20, tak ten jeden vás vyjde třeba na 5 korun. Pak jsme si říkali, že jsou ještě slevy pro dlouhodobé odběratele. Zase platí v obchodních vztazích mezi firmami. A pak jsou ještě další slevy a srážky, a to jsou funkční.